celou naši rodinu, pak nás unesou nějací teroristi. Budou chtít výkupné po dědovi. On by nás nechal, než by obětoval halíř. Tak co tam bude? No. Tak jo, takže koukej se tam, jo? Já to potom zastříhám. No na mě můžeš taky, ale můžeš se koukat i tam. Takže tři, dva. Takže ahoj, konečně jste se dočkali, vedle mě sedí moje babička. Takže babi, ahoj, můžeš se pozdravit, jenom abys věděla. Ahoj, milovníci literatury a napínavých příběhů. No jenom abys věděla, že o tohle video si vlastně napsali oni, protože Proč chtěli vidět zrovna babičku, teda nevím. Protože ty jsi babička, která mi koupila Percy Jacksona, druhý díl. Tak druhý je. Díl místo prvního, ale to nevadí, ten první už mám taky. Aha. Takže to je babička, která mi koupila Percy Jacksona. Tak, babi, první otázka. No. Tak, kolik je ti let? Tak. Dělám si stranu. Já měla 70, tak mě já to nedají. Ale to byla senda. A tak dobře, jsi hodná, upřímná. Mm. Ale vypadáš dobře, mimochodem. Děkuji. Tak, takže babi, ty ráda čteš knížky. Ano, to ano. Tak, řekni nám, jaké. No tak především historické detektivky, v poslední době teda. A nesmí to být moc velké napínáky, protože tak nějak ty krvežíznivé příběhy už jaksi přešly věkem. A co třeba 15 minus? Tak to jsem nečetla, takže 15 minus to nevím. Ne, já jsem 15 minus nečetla. Ale víš, jak to dopadne? O tom, no já vím každou knížku, jak dopadne, protože já každou knížku čtu od konce. Pokud špatně dopadne, taky nečtu. Tak a proč to čteš od konce? No, protože nemám ráda smutné konce. Když tam umře hlavní hrdina, tak potom to pro mě není atraktivní. Romanticky jako hrdina nejsem, nebo romantická čtenářka nejsem. V romantismu se pěstovaly ty smutné příběhy, že? Měly to takové ty dojáky, ale já potřebuji, aby to bylo historicky dobré, když teda dávám přednost historickým detektivkám, takže historicky dobré, podložené, zajímavé a říkám s dobrým koncem. Tak asi jo. Tak. Tak, a když knížka dopadne špatně, tak ji nečteš. A tak, já ji taky přečtu. Ale už aspoň předem vím, že mohu si nachystat kapesník. Tak, babi, ty jsi mistr na spoilery. To by nedělá problém někomu říct, jak něco dopadne, nebo co se stane? No, protože to jsem se naučila, když jsem učila děcka. V hodinách výtvarné výchovy, když jsme si vysvětlili úkol a oni už pracovali, tak bylo zvykem, že vždycky, tak nám něco vyprávějte. Napřed jsem začala filmy, první byl Ples upíru. Ten jsem povídala snad všem generacím dětí, co jsem učila. A potom Stalo se za bílého dne, švýcarský film, o německý, to už nevím, ale to taky je hrozně zajímalo. No a odtud jsme plynule přešli na detektivky. Napřed Agátu Christie, no potom Sherlocka Holmes jsme se taky, že všechny příběhy jsme si povykládali, třeba psa Baskervilského. No a pak už průběžně, co jsem četla, to jsem jim vyprávěla, protože se o to jaksi hlásili. Ve vyučování bylo ticho, děti pracovali krásně, výsledky byly úžasné. No, takovou učitelku mít, no, nechtěli byste to? Nechtěli byste to? Ne, to ne. A babi, ty učíš, ty jsi učila výtvarku a ještě matematiku. No, tak já nevím, jak moc si pamatuju do dneška Pythagorovu větu, ale chodí se mnou kolikrát už, nebo učila jsem vnoučata svých prvních žáků a ti si hlásili, teda, že jim rodiče říkali, jak si pamatuju, jak jsme si vyprávěli detektivky. Tak jo. Tak babi, ty jsi jedna z mála babiček, co přečetla Hunger Games. Ano. Tak, můžeš nám k tomu něco říct? To tvoje dojmy z této série. Hunger Games se mi líbily velmi. Hlavně první a druhý díl. Ten třetí už přece jenom trošičku si myslím, že tak jako by ztrácel na dechu, ale zase přece jenom je tam to vyústění, zakončení, takové mírně optimistické. Myslím si, že to je skvělé. No to není spoiler. Z mého hlediska, jako, dobré, ale je to velmi dobrá knížka, ta se mě moc líbila. A ty jsi měl radši Pitu nebo Hurikána, mimochodem? Rozhodně Pitu. Hurikán byl podle mě velký dobrodruh. Film si ještě neviděla. Viděla jsem ukázky z filmu, ale pokud mám zkušenosti, tak jsem to pouštěla. Filmy většinou bývají tedy horší než knižní předloha. A třeba Hostitel, ale ty jsi nečetla Hostitel. Nečetla jsem ani Hostitel, ani jsem ho neviděla, takže nevím. To přijde. No snad. Nemám ráda duchařské věci, takže třeba vůbec se mě nelíbila Žena v černém. Ani knížka, ani film. Co se koukali spolu? No a nemám ráda horory. Ty teda bytostně nesnáším. Horory ne.
Ty prostě nemůžu, protože vždycky každý horor skončí špatně každý a to zlo ne. Tak nějak pokračuje. Každý ne. Neznám žádný, který by skončil. Já že to řeknu klidně. Počkej, tak nějaký... Nechci spoilerovat, ne? A já to jsou spoilery, ach jo, ne, moment. Ne, fakt, co ti to potom řeknu, až to dotočíme. Dobře, tak jo, ale jako horory nemám ráda, protože tam je té krve až moc. Ne, viděla jsem pár italských, tuším, no, tak to jmenovalo. No, tak jsou hnusný vždycky. Peklo, a to byly filmy teda, jo? Uh-huh. A ty byly skutečně hnusné, teda. Uh-huh. Tam to se mě teda vůbec nelíbilo a to mě možná i odradilo. No, tak co ještě k tomu? Uh-huh. Tak, babi, co teď čteš? Tak. Počkej, co jsem četla v poslední době, jo, tak v poslední době na mě skutečně velice silně zapůsobila knížka Cesta sněžných ptáků. Nevím, jestli se to jmenuje Robert Lindner nebo Lindner. Ale oni to znají, to je taková ta tlustá knížka, tlustá. Však víte, teď vyšla o knižní Četla jsem ji hrozně dlouho, ale je vynikající. Ta je napínavá, historicky se tam člověk seznámí s vlastně Evropou 12. století, nebo 11. dokonce, 11. to je 1054. 11. století je napsaná tak, že to bere dech. Opravdu děj vynikající, postavy vypracované, to teda je knížka knížek v poslední době, bych tak řekla. Teď momentálně se vracím k Lize Jackson, protože jsem přečetla její poslední knihu a zjistila jsem, že už vůbec nevím, ti vyšetřovatelé, jak nějak jsem to pozapomínala, tak se vracím zpátky, teď momentálně čtu Absolutní zlo. Mm-hmm. Ne, Absolutní strach, ne Absolutní zlo, Absolutní strach. A tak. Poslední otázka, když čteš velmi rychle, ale zapomínáš. No, jistě. Docela. Jo, zapomínám. Já čtu rychle a ono se mě to kupí. Nezapomínám třeba knížky, které čtu pomalu, tak jak toho, tu cestu. Potom třeba Vondruškovy knížky, ty jsou takhle z našeho prostředí. Že? Ty máš hodně ráda Vondrušku. Vondrušku mám ráda, ale mám stejně ráda Dohertyho, nebo Petra Trimaina, a nebo tu Lauru, jo. Rowlingovou, co píše příběhy Komořího Sana. Tak to jsou vždycky takové jako celé prostě cykly, které na sebe navazují a jsou opravdu výborné a to jsou moje oblíbené, teda moji oblíbení spisovatele. A předtím ještě byla Alice Petersonová se svým Katfajlem, či jak se to čte, ten příběhy mnícha Katfajla. A četla si ráda i dřív? Třeba před velice 50 ráda, lety? Jo, to víš, jo, ano, protože my jsme doma moc knížek neměli, ale protože jsem se hrozně brzo vdávala, takže jsem přišla tady vlastně do tohoto domu a tady byly velice obsáhlé knihovny, dobře zásobené, tak to jsem teda četla opravdu jedním dechem jednu knížku za druhou, včetně třeba Rychlých šípů. Tak jo. Takže všechno, no. Tak. A teď máte možnost dvě, protože babička je úplně úžasná, nádherně mluvila. Myslím, že vám se taky bude líbit, jak vás znám. Tak kdybyste se jí chtěli vy na něco zeptat, tak napište. Já to potom vytisknu a můžeme udělat další video, babiš, jo? O, no to ne, tak dobře. Ale ano, takže jestli máte otázku, můžete ji napsat a my zase něco natočíme. Že jsme parťáci, pojď si plácnout. Jasně. Takže děkujeme, že jste se na nás koukali. I už je vám blížší moje babička. A tak jo. Mějte se hezky. Nazdar. Čau.